Ahoj ty všichni, mám tady pro vás rychlý video, myslím si, že za tohleto video budete rádi a mám tu nový video věci. Mám tady teda časopis, no a jednu věc, kterou jsem dostala v dopise a jsem za ní hrozně moc šťastná, je to asi ta nejsupravější věc, kterou jsem kdy viděla. Takže je to teda takovýhle kartáček od Violety, je to takovýhle hrozně pěkný obal. A ten kartáček teda vypadá takhle. No a co je na tom kartáčku zvláštního, že zpívá? Prostě mám takhle odspívat celou písničku En mi mundo. Je to ohohoho, hrozně rozkošný. A druhou věc, kterou tady mám, tak je teda časopis. Přišel mi před chvilinkou, takže jsem rovnou dám. Takže dneska k tomu časopisu byly teda takovýhle tetovačky. Je ta krabička trošičku rozplácla, ale tak co se dalo čekat, že jo? No. Ty tetovačky teda jsou takovýhle, jsou tam dva proužky takových těch, já tomu říkám studiovek a mě to hrozně připomíná prostě znaky toho studia. Každopádně pak jsou tam takovýhle jakož zlatý flitry. A pak jsou tam prostě různý samolepky a další dva proužky. No a tyhle ty tetovačky teda jsem zatím neskoušela, ale myslím, že budou dobrý, vypadají docela kvalitně. Moc jich není, ale jsou fajn. Takže takhle teda tetovačky. A ten časopis, takže časopis tentokrát nespletli, je to ze třetí série, je hrozně hezký a v příštím díle bude fakt superová věc. Bude to takováhle propiska ve tvaru mikrofonu, plus k ní budou ještě nějaký kamínkový samolepky, ale ta propiska myslím, že bude hrozně hustá. No a koukla jsem se tady teda na pár stránek, jsou tady zase nějaký věci o stylu. Potom jsou tady zase testy, je tady hrozně hezký plakát, takže první plakát je tady takovejhle, je to Leoneta z koncertu Violeta Live. Pak je tady takovejhle plakát z koncertu Violeta Live, nejhezčí plakát, který jsem kdy viděla. Mimochodem dneska v noci se mi zdálo o Týny a byl to fakt vtipný sen jako. A pak je tady nějaký test, jak moc si romantická. Vypadá to tak, jsou tam prostě takové srdíčky a vy nějak se spojujete, až vás to někam dostane. Pak je tady zase něco o módě, nějaký věci. Pak je tady taková ta stránka těch her. Něco, co tu ještě nikdy nebylo, nějaký vymalovávání asi, nebo já nevím. To tady teda ještě nikdy nebylo. Pak je tady zase styl a hry. Pak je tady na konci teda plakát takhle Diego a tady je Vio a Kami. Takže myslím, že tohle ten časopis teda pěkný. No a to je teda všechno z dnešního videa. Chtěla jsem vám takhle ukázat tyhle ty dvě věci. Mějte se hezky a uvidíme se příště.